13. ledna 2016 proběhl na obchodně podnikatelské fakultě v Karviné den otevřených dveří. Jako první proběhla prezentace jednotlivých oborů ve foaje fakulty. Zájemci také měli možnost si vyzkoušet talár a vyfotit se v něm na památku i s diplomem. V malém sále pak následovala prezentace školy, školních akcí, možností zahraničního studia, jednotlivých studentských organizací, kolejí a menzy. Po prezentaci proběhlo slosování soutěže pro zúčastněné o tablet a byly také oceněny eseje studentů středních škol. Na závěr byla provedena prohlídka školy a učebních prostor.